Oh shit, here we go again. Co borci, vítejte u dalšího videa. Dneska jsem tady u mý školy, kterou jsem neukázal už od začátku školního roku. Jdu se zrovna dneska zaregistrovat classes, jakoby třídy na tenhle semestr, protože jsem ukončil první semestr v prosinci. Teďka se jdu zaregistrovat třídy na druhý semestr, takže to všechno ukážu zase potom, ukážu, co mám za classes. Pak pojedeme ke kámošovi na penthouse do Miami, půjdeme v Polši do gymu, půjdeme do výřivky, do sauny a ukecáme, protože jsem mu rozbil tomu kámošovi žiletku, nějakou elektrickou. Tam se převlíkal, šli jsme do bazénu nebo do té výřivky a já jsem mu to dropnul, takže mu teďka vezmu novou. Týpek mi psal, že už se teďka měsíc naholil, takže i pak odvezeme. OK, borci, jsme tady přijeli do gymu, jsme v SLS budově, kde jsem v jednom z minulých videí byl s Chrisem a s tím kámošem stavil jsem tady na páse. Dneska tady jsme s Scar a máme spolu se Scarem back and biceps workout, protože u nás v budově teďka, jak jsem ukazoval, byla nějaká potopa a nemůžeme do gymu a nefungují výtahy. Takže nás pozvali, jestli nechceme jít do gymu a jestli nechceme do výřivka, do sauny potom. Krásný gym, trošku lepší než ten u nás. Vím, že jsme tady čím dál tím víc týhle budově. Jsme pokecali chvíli nahoře u Stelliose. Fakt bych chtěl být asi Stelliose soused, takže se musí teďka zamakat, protože můj spoluhráč Ian nemůže zpátky do Ameriky, protože jezdil bez řidičáku a nejenom to, jezdil bez řidičáku, zastavili policajti, ale měl jít k soudu, nešel k němu, protože letěl do Španělska, měl mít online soud, na který taky nepřišel a teďka asi zůstane ve Španělsku a psala nám dneska jeho mamka, nebo mě psala jeho mamka, že tím, že nepřiletí zpátky, tak se možná budu muset pomalu odstěhovat, pokud neseženeme někoho místo něj. Takže je potřeba vydělat do konce toho měsíce co nejvíc peněz, aby se mohl přistěhovat tady do toho budovy, zastavil jsem a dohle bychom jít sousedí. Tak uvidíme, snad to vyjde, borci. Teďka jsme tady zase na střeše, nevím kolik je tyho patra a jdeme do ledové vody. This is Captain America back, bro. What the hell? This man's different. Borci, od roku, 2020 jsem si dával každý den ledový sprchy, asi 3 roky v kuse. Myslím, že od května 2020 jsem si dával každý den ledový sprchy, prostě každý ráno, vždycky jsem se zbudil. Potom jsem byl na Floridě na té výměně, protože na tom jsem na střední, na výměně pobytu. A na tady na Floridě netečí tak studená voda, takže jsem byl nějakou dobu bez úplně ledové. Jenom to jednou nebude byla asi ledová voda. A když jsem bydlel rok v Praze, tak to bylo asi nejstudenější v Praze. To by to bylo jinak. Bylo také přes zimu, chodil jsem každý ráno, hlavní ráno do Polsky, takže jsem se disciplínu a když jsem všechno jako ráno vstal, dal jsem se do sprchu. 4.52 mi jezdil autobus, takže jsem dnesky zbudil 4.30. Rychle jsem si dal ledovou sprchu, přičel jsem to a vyjížděl jsem tak, aby to stihl. A pak jsem s Chrisem do gymu. Bro, what is his speech you're giving, bro? Like, what is his speech? Come on, bro, grow up, come on, follow him up, come up, you wanna make money, let's go. Já když jsem do ledový vody, tak nesnáším, když tady někdo vydrží díle, že já prostě třeba když jsem viděl v Praze do sauny, tak jsem šel do sauny a pak jsem šel přes ledovou. Když jsem byl někdo přede mnou, tak jsem musel počkat, než ten týpek odešel, abych tam já byl díl. Ale třeba mezi tím přišel další týpek. A já jsem prostě čekal 20 minut v té vodě, všichni vlezli a nebyl jsem na poslední. Prostě já jsem takhle vlastně kompetitiv a teďka se mi to zase povedlo, protože jsem byl v Polsku na dovolené, jako byl v horách. A tam jsem to dělal taky, že jsem byl zase v té ledové vodě třeba 15 minut. Jestli máte nějaký otázky, o vodě stupání v Americe, tak určitě napište mi do komentářů, jestli byste taky vyšli do ledové vody. Napište mi určitě do komentářů, jestli byste chtěli nějaký rady ze cvičení, protože teď jsem měl skvělý trénink, cvičil jsem záda a biceps. Bro, what the hell, man. Ciao, ciao, bro. OK, protože jsme se teďka rozloučili se Stelliosem, byli jsme hezky ve výřivce, pokecali jsme ještě u něj nahoře a domluvili se, že tak k němu budeme chodit do gymu. Takže zítra 7 ráno zase tady v Bricklu, 4.30 stáváme, borci, zajdu se do oceánu rychle ochladit, buknu nějaké koly, protože dneska jsem dával stoličko ohledně coachingu jedna na jedna a 6.30 vyjedeme sem. Je teďka 5 ráno, my se jdeme pochladit a probudit do oceánu. Je to něco jiného, než lízt do studního bazénu. Musíme se běhnout schody, protože výtah pořád nefunguje. Oh shit, here we go again.
vážně, borci. Doufám, že to neslyšet tak nějak potřebně fouká. Pět ráno. Let's see how you do under pressure. Oh. Yeah, I've been wanting this forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Okay. Hey. Yeah, ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Extra, extra. Walk with me, you know that I got it. Come with me, let's take a trip to the islands. We up on the jet, we'll do more than just fly on it. Stand on that hill, you gon' die on it. Boom, boom. Baby, I'm not one of them, you should try on it. Miss me with all that, I'm under them decks. Borci, důležitý to dotyčící slovo, je teďka 5 ráno tady v Miami, 24 neskutečný začátek. Jestli nemáš správný okruh lidí okolo sebe, tak určitě napiš, nebo vyplň formulář, který je tady dole v popisku. Přidej se do Growth Clubu, což je nejsilnější komunita v Česku. Funguje to už asi nějakých 8-9 měsíců. Growth Club jsme vytvořili s kámošem Chrisem a výsledky našich členů jsou neskutečný. Vidíme už strašný posun, takže si myslím, že by ti to hodně mohlo pomoct. Půjdeme domů, borci, projdeme se zpátky, už jsme nějak uschli. Není taková zima, jak já jsem si myslel, že bude. I ten oceán, takže byl studený, ale nebylo už tak studený, jak třeba ta ledová voda včera. Jediný co, tak nikdy nevíte, jestli tam není nějaký žralok v takové dně. Když půjdeme nahoru, to se dá s tím patrat. Je tady ještě vánoční výzdoba, borci, to je samý postcards, takhle vám vypadá naš bazén. No way, takhle jsem čekal 4 dny, až se váš tlačítko. Konečně funguje výtah. To nechápu, jak se týká 3-4 dny nefungoval výtah, tak co dělali staří lidi prostě, co potřebovali nahoru nebo dolů, prostě jakože museli jít pěšky, vole, museli jít pěšky těch 21 pater, nebo kolik tady má. Jakože chápu, že se to prostě stalo, že tam tady něco prostě nějaká trubka, ale stejně na to mohli nějaký backup řešení, prostě mohli to co nejdřív spravit. Nejde o nás, teda ty starý lidi prostě. Protože většina téhle budovy jsou ti staří lidi, co nebydlí a nechám moc, jak jezdili nahoru, takže to je docela tough. Yo, what do you do for a living? I don't know what he said. Yo, you see the orange table? Imagine you try to jump to that balcony. Like, that's scary. I don't think it makes sense. I'm just a retard. I'm talking to myself. Yeah, you're a retard. But I'm a fucking... Yahoo! Borci, byli jsme v tom gymu, nakonec náš studio se probudil nějak 7.50, čekali jsme tam od 7, tak jsem s tím asi dolel olej do auta a 7.50 mi zavolal, že jako mi teď tím psal, že nějak 7, ale on mi s tím znova usl. A otevřel mi teda 7.50 na způsob. Yo, I get to punch you, buddy. 7.50 nás pustili dovnitř a my jsme... No, bro, I'm scared. A my jsme šli rovnou do gymu. Půjdu asi do Starbucks, chci si něco dát, kafe na snídaní nebo něco, ať se probudíme a pak budeme pracovat, já budu mít dneska kolo nějaký. Všimhle borci, co tady máme, asi rozumíme nejvíc. OK, borci, ještě jsem vám neukázal ty moje classes, takže vám teďka tady projedu, co mám za classes a jak vypadá moje škola. Máme na vysoké škole. OK, takhle vypadá stránka naší školy. A tenhle semestr jsem si teda vybral předměty advertising, business law, což je asynchronous, což znamená, že to není ve škole, že to je jakoby jenom online, jenom úkoly. Tohle mám jakoby každý pondělí od 6 do 8.50 večer, ten advertising. Ekologie a udržitelnost je ve středu od 6 do 8.50 večer. A je to, obě tady ty dvě klasy jsou jakoby jeden týden ve škole, druhý týden online. Pak tady mám Introduction to Business Ethics, prostě to je ve čtvrtky zase od 6 do 8.50 a je to to samý, je to jeden týden ve škole, druhý týden online. A pak tady mám poslední věc a to je západní civilizace, což je docela mega těžká klasa, a ještě jsem ní pořádně nic neudělal, nic jsem se na to díval, ale mám tam nějaký papíry, který actually musím napsat, jakoby nějaký úkoly, který tam musím udělat. Takže se na to zítra vrnu. A tímhle bych teda teďka chtěl ukončit to video vlastně. Takže jestli byste chtěli vidět nějak víc dopodrobné, jak tady probíhá moje škola, nebo jak tady teda probíhají moje tréninky nebo takhle, tak mi to napište do komentářů. Dejte mi do komentáře emoji basketového míče, pokud jste to video dokoukali až sem. A nezapomeňte dát odběr a uvidíme se u dalšího videa, takže se zatím mějte.